Seña, Seba. Topausai, Ichwa, Udeleva. Isla, Doctoro, Vezeyu. Paves, Bolezeyu. Ichwa, Udeleva. Isla, Doctoro, Vezeyu. Paves, Bolezeyu. Ichwa, Udeleva. Pan doktor je taky dobrý člověk. Posadí ví na vysoký stolek, dal jí aspirinku šupsní, pod pelinku a už jí pales nebolel. Dal jí aspirinku šupsní, pod pelinku a už jí pales nebolel.